Dneska po delší době si postavíme s šiltovkou Sambi Sambého Draft Hoši a budeme při draftu moc vidět pouze vlajky jednotlivých národů, s kam ti hráči jsou. Dej tady určitě lajka, 2000 lajků pro další epizodky draftu, napiš do komentářů, jestli drafty chcete pravidelně na tomto kanále. 15 000 těžce vydřených konů, jenom bych vám chtěl říct, že jsem vytvořil nový kanál Gudu Fotbal, kde dávám různé fotbalové reakce a mnoho dalšího, takže dej tam určitě odběr. Zaplatíme tady 15 000 těžce vydřených hoši koinů, což kam opravdu velmi těžce jsem je vydřel. A teď tady máme formaci. Já nevím, která formace v této FIFA je meta, protože když si myslíš, že nějaká je meta, tak je úplně hrozná nakonec. Já bych tady vzal třeba takovou formaci. Tři obránce asi ne, 4-1, 4-1. Bráško, já bych možná, nebo 3-4-3 rovné řady, bráško. Tato je docela hodně ofenzivní. Hej, já ju zkusím oči, takže beru formaci 3-4-3. Jdeme na první pick. Co tady máme? OK. No. Tady u té Brazílie je to takové trošku pomotané, mně přijde, hoši. Ta je tak trošku posunutá, až bych nazval vychýlená. Každopádně víme, že je to Brazílie a nejspíš víme taky, že je to i ikona. No, vezmeme jedničku nebo trojku, kámo, na jedné Jairzinho, na druhé Ronaldo. Já, hoši, to cítím lépe u té jedničky, takže beru jedničku, hoši, a tam je Zico, anebo tam byl Pelé. OK, ale Zico si myslím, že docela v pohodě, on má dokonce pozici EZ, dobře. Sportovní utkání jsou již v plném proudu a sásková kancelář Betan má pro vás speciální akci, kdy se zaregistrujete přes odkaz, který najdeš v popisku videa nebo v komentářích a zadáš při registraci promokód GUDU, dostaneš bonus až do výše 3000 korun a za ověření tvého účtu dostaneš až 300 korun úplně zdarma, odkaz máš v popisku nebo připnutém komentáři. Jdeme tentokrát na hrotového útočníka. No, máme tady Švýcarsko, Nizozemí, Ukrajinu, Argentina, borci z Nigerie na hrot, bráško, možná by tam mohlo být, ale já ne. Drogba, bratře, to tam nebude Drogba, kámo. Drogba není hlavně z Nigerie, že ano, bráško. No, tady toto čtverku, ne, pětku vynechávám, trojku taky, Ukrajinu, bratře, tam neznám Ukrajince na hrotu, jedině Ševčenka, ikonu, ale to úplně nechci. Pak je tu Nizozemí, anebo já bych šel tady, hoši, možná do toho Nizozemí. Jdeme do dvojky a ve dvojce je Vermeil, dobře, a na té, bratře, Nigerii byl Mofi, tak toho oblovám se, ale neznám Tabakovič. No, tento pick byl takový trošku shit pick, což nám úplně tady nesedí. Ještě, že máme toho Zika, bráško, na tom EZ-ku, ale OK. Na levém křídle doufám, že bude něco pohodového. No, je tady Francie, Nizozemí a Portugalsko, hoši. To jsou tři. Mexiko, bratře, a Nový Zéland, nebo tady Austrálii, prostě vykopneme. Necháme tady pouze dvojku, trojku a pětku, protože to jsou prostě národnosti, kde jsou dobří hráči. Já bych možná šel do té dvojky. Na trojka Nizozemí, bráško, na LKčko, jako popravdě úplně nevím, kdo by tam mohl být. Ne, tam nepůjdu. V Portugalsku jako by to mohlo být nějakým způsobem zajímavé, ale já půjdu do té Francie. Já si myslím, že Francouzi mají dobré levé křídelníky, takže já jdu do dvojky, což je Francie, borci, a skrývá se tam Malard. No, takže to byla, bratře, ženská ikona, dalo by se nazvat. No, zatím ten draft nevypadá vůbec nejlíp. Doufám, že to nedělá ta čepice Samba Sambeoši. Odkaz na merch máte v popisku videa. Jdeme na pravé křídlo, pojďme na to. Na pravém křídle máme tu Itálie, no, toto je rozhodně, čtverka je rozhodně Mahrez, už to se vám můžu zaručit, že čtverka je Mahrez. A já bych možná šel do té čtverky, já bych tady nad tím úplně nepřemýšlel a půjdeme do čtverky. A ve čtvrtce nakonec je Ghezal, OK, takže Mahrez tam nebyl, už výborně. Zatím jako jedeme docela solidní shit picky tady, takže jsem naprosto spokojen. Jdeme na levého záložníčka a tady máme, OK, tak ta fotka tady jako si myslím, že mluví za vše. Máme tady, bratře, Maďary, Argentinu, Rusko, USA a ne, dvojku vynecháme, hoši, jo, dvojku vynecháme, protože podle fotky mnozí z vás jistě víme, co to je za hráče. Já bych tady možná šel do Argentiny, ale tam nikdo dobrý není, ani kámo Maďar na to, ne, to si myslím, že totální shit pick. Možná ta Američanka, tam bude Američanka, nevím, žena, jestli nějaká PZ-ková má dobrý rating. Já půjdu do trojky, což je Argentina a je to Barreal, bratře, Baril, OK. No, byla to nakonec opravdu žena, docela solidní, 93 rychlost, ale my bereme troječku tedy. Pikujeme střed zálohy. No a tady u té Argentiny nejspíš máme takovou malou nápovědu, mě trošku přijde. Protože ty ikony jsou bohužel nebo bohudík vychýlené, že jo? Tady nějaká speciální karta v té Anglii. Já bych ale možná šel, hoši, já půjdu do troječky. Já jdu do trojky, to je Veron podle mě. Kámo, trojka je Veron a je tomu opravdu tak, máme Verona. Dobré, takže další ikonka, dvě ikonky na středu zálohy, si myslím, že docela solidní výkon. Dobro, jdeme na pravého záložníka, jo? Dvakrát Brazílie. No, já se tady jednoznačně budu rozhodovat.
tou Brazílii, hoši. Jednoznačně se budu rozhodovat mezi Brazilcema. A já bych asi zabrousil na tu trojku, protože tady nalevo jde vidět, jak tam přečuhuje kousek té kartičky. Já jdu do trojky, hoši, a trojka je Caroline Nicoli. No tak to je bomba, nebo David Neres, to by bylo taky bomba. No Caroline Nicoli, bratře, ale staty mně přijde, že má docela v pohodě. 161 cm, kámo. Však to je liliputánka, ne, normálně. 161, tak to je brutus. OK, vezmem tady Caroline. No, teď tady máme ještě svatou trojici v obraně, tak pojďme se na ní podívat. Doufám, no počkej, zase Brazílie, Francie, hoši, já se tady budu zaměřovat na tu Brazílii a Francii, protože tam to věřím, jako Belgie, Německo, ne, tam nebudeme vůbec zabrušovat, hoši, jednička nebo dvojka. Vidíme, že obě dvě tyto karty jsou speciální podle těch krajů, jo. Popravdě nevím, co za speciální karty, ten design až tak moc neznám, ale Brazilce, tam máme, bratře, ikonu Brazilce a máme tam tu borku Brazilku. Francouze tam taky nějakého máme, že? Ale já se obávám, že ten Francouz bude, kámo, totálně meta, a ten Brazilec, já asi neznám žádnou meta Brazilce, pokud to není ikona nebo hero karta. Já půjdu do dvojky, hoši, a dvojka je Umtiti, no nazdar, no Danilo, ale ten Danilo má docela pěkné staty, a ještě je Serie A Juve, ten má hodně dobré staty, bratře, to je skoro Hooligan. Každopádně Umtiti, legenda, bratře, Barcelony, která šla na World Cup, bratře, zničila si koleno a zničila si kariéru, ale stejně ve FIFA tady budu dostávat promo karty. Výborně. A má dokonce dva chem. Dobře. Jako ten útok je tragický. Záloha vypadá docela pěkně a obranu to vypadá, že stavíme docela na dobré úrovni. Jdeme na pravého středního beka, jo. Tentokrát tady máme opět Brazílii, bráško, ale já si myslím, že Brazílii tam nebude nic dobrého. Já bych možná zabrousil do té Anglie, možná jedničku, pětku ty Němce. Ne, já vezmu Brazílii, protože vím, že to dá prostě nějaké chem. Bereme dvojku, jo. Bereme dvojku a na dvojce je André Ramalho. No, takže toto byl naprostý shitpick, tady jsme to nemuseli vůbec řešit, ale OK, bráško, nikdy nevíš, co se skrývá, že? Tak jo, jdeme na středních beků ve středu, bratře, středních beků. Je tady Portugalsko. To možná může být i nemusí Ruben Dias. Nizozemec může a nemusí být Van Dijk. Risknem to Portugalsko na Rubena Diase nebo Nizozemsko na Van Dijka. Já bych, toto je zase speciální karta, ta čtverka. A já bych možná, ne určitě kámo, já jdu do čtverky, já to risknu, to je Ruben Dias podle mě a je to Ruben Dias. Dobře, bereme Rubena Diase a ten se mi opravdu líbí a vidím, že Premier League úplně nemáme dobře polinkovanou, což může být v budoucnu chyba. Golmani a já bych tady vzal národnost, kterou jsme už někdy brali, ať máme prostě zajištěnou aspoň nějakou chem. Takže vybírám jedničku, což je Argentina, hoši. A je to Gaza. O, ještě, že jsem to nedořekl, to jméno, bráško. To je takový G-bait normálně. Dobré, Gaza, hoši. Je to pouze Gaza. Druhou část jeho příjmení nebudeme říkat. Už jsem měl na jazyku, ale v pohodě. Tak jo, základní sestavičku borci máme. Až na tým 4 pozice, kámo. Hroťák, Elkačko, Pekačko a pravý střední back, je to docela v pohodě, no a i to LZ-ko. Ale jako mohlo to být horší, jsem rád za ty dvě ikony, že po trošku menší chybě, bratře, že EA to nemá ty ikon karty vycentrované, ty národnosti, tak bratře, jsme brali ikony, což je výborné. Každopádně, pokračujeme dál, první náhradníček, což bude na 99% golman. Máme tady dva Němce, já bych to možná zkusil, vezmeme čtverku, kámo, pětku, čtverku, kámo, Makedonsko, já neznám golmana, znám golmana z Makedonska, vezmeme čtverku, ale je to Baumanoši. Bauman, když ho dáme do základu, tak dá minus 1 chem, takže tam necháme Gazu. Pokračujeme na další hoši a tady máme asi nejspíš už obránce a já bych možná tady šel cestou čtverky a to je Angličan, jo? A Anglánec je Luke Shaw. Dobře, my ale jako na Eločko, ale on má i pozici SO. To by se nám docela hodilo, místo Rubena Diaše to dá plus 2 chem a místo tohoto Brazilce to dá plus 1 chem. OK, dáme aspoň tady. Takže Luke Shaw může hrát ve středu dobře, takže obranu jsme jakž tak vylepšili. Můžeme pokračovat na další Pickenzi, což bude nejspíš taktéž obránce. Máme tady opět dva Němce. A já bych šel tady do troječky, něco mě táhne k té trojce a tam je Gosens. Dobře, tak toto byl shitpick, pokračujeme dál. Anglie, zase je tady Portugalsko, dva Španěle, Němec. No, tentokrát půjdu na jedničku, na Angličana a v Anglii máme Galton, borku Galton. A už vidím, že to bere aj útočníky a záložníky, už to nebere jenom obránce. Dá to větší chem, dá to plus 2 chem, když udáme na LZ-ko. Dobře, má 73 rychlost, 72, což je docela bída. No ale my jdeme dál a věřím, že tam ještě popadají nějaké speciální promo karty a zrovna je piknem. No, je tady zase ta Francie, mě ta Francie vždycky strašně láká, popravdě. Já jdu do trojky, Joši. Já jdu do té trojky, protože ta Francie mě brutálně láká a je tam Diaby. To je velmi hratelný hráč. No, máme 27 chem, 85 rating, ještě toho hroťáka nahradit a bude to perfektní.
No a zatím naše sázka, kámo, na Brazílii a Francii docela vychází. No Finsko, tak tam je Puky, že jo, to víme. Polsko, teoreticky třeba Zielinský nebo Leva by tam mohlo být. Vezmeme oši trojku, Nizozemí, budeme se držet v té Evropě a je to, kámo, Depay. No a je to asi nejlepší pick, co tady mohlo být. Poslední na náhradnících karta a tady opět jsme zjistili, že máme na dvojce ikonku. No tak hoši, jako když už to vidím, tak já prostě tu dvojku beru, že jo? Jako dvojku beru a přiznám, že jsem to nedělal schválně. Prostě ty ikony, když vy tam máte ty ikony, tak oni nemají vycentrovanou tu vlajku, oni mají trošku posunutou oproti ostatním, takže bohužel to nepoznan, hoši. Bereme dvojku, což je nizozemský Johan Cruyff, bratře. A tady v této ještě předpálené Black Friday verzi. Ok, hoši, chtěli jsme hroťáka. Nyní máme, ty vole, hroťáka, bratře. No, myslím si, že tento hroťák, to jsem si ani nesnil na začátku tohoto draftu a my můžeme ale pokračovat dál. Máme tady tentokrát, opět, bratře, tady zase Brazílie nebo Portugalsko, já jdu na čtverku, což je Brazílie a je to Filip Ederson. Máme tady opět ale další ikonku a to je Puškáš a já popravdě nevím, kde by ho hrál Puškáše, takže já ho brát ani nebudu. Já zkusím štěstí, hoši. U čtverky Francie a je tam Karamoh. A ten Puškáš vypadá hodně dobře, že? Škoda, že jsem ho nevzal, ale ne, to už by bylo moc jednoduché. Vezmeme Karamoha, bráško, který má docela pěkné staty a může hrát LZ-ko. Zlepšení stejně toho Puškáše bychom do základu dát nemohli, museli bychom ho střídat, takže tak to máme aspoň v základu hned lepšího hráče na kraj. Puškáš by asi to LZ-ko úplně neuhrál. Máme poslední tři hráče, hoši, na výběr. Je tady Brazílie, Egypt, no tak toto je jasný Mohamed Salah. Bratře, ta pravá strana by možná stála za to vylepšit. Ta Francie a Brazílie, brášku. Možná, jestli toto není Rodrigo nebo Vini, ale já půjdu do Salaha. Podle mě dvojka je Salah. Já beru dvojku a je to Mohamed Salah. Jo, tam byl Casemiro, no, ale to jsem vybral dobře. Amo, a tady to prosvítá dál. Hoši, toto je Sir Kenny Dalglish, podle mého, a já jednoznačně beru dvojku tady, protože dvojka... Není, ok, tak dvojka není. Sir Kenny Dalglish, dobře, bráško, si myslel, že to má dobře vycentrované. No, to jsem se trošku přepočítal, ale možná je to furt jako nejlepší pick tady, že jo? Dobře, pojďme, poslední picky. Dva Francouzi, Němec, Argentina, no. Já si myslím, hoši, že je to totální shit pick. Já zkusím tentokrát štěstí u Němců a beru trojku a je to... Magul. No, mohl tady být Messi, bratře, Karčaují, ale stejně Eločko nemůžeme hrát. To znamená, že jsme poskladali tento týmeček a myslím si, že ten základ, co tam momentálně máme nasázený, je to nejlepší, co z tohoto můžeme vyprodukovat. Potom akorát namíst na to LKčko in-game budeme střídat tady, kámo, Caroline Nicoli asi, nebo já možná přemýšlím, že Tyrnyho budu hrát na LZ-ku a tohoto k Francouze posunu na to LKčko dopředu. To si myslím, že bude nejlepší plán. Tak jo, máme tady prvního soupeře a doufám, že to ani nebude náš poslední soupeř, Mexiko. Van der Sar v bráně, kamo, Goben, Ruben Dias taky, Dobroš a Puškáš Zico. No, máme Krajfa, hoši, jdeme ho zničit. Pojďme na něho, tak to je lahoda. Najdeme Johana Krajfa, bohužel jsme ho nenašli, výborně Johan, ale vybojoval, kámo. Johan vybojoval, výborně, Johan Krajf, ježiši, patičkama to nevyšlo. Ano, Johan Krajf. Johan Cruyff a patička má, hej, co dělal s tím golmanem. On tam pohnul se úplně do boku, ale Johan si počkal, bratře. Johan je zkušený hráč, 7 minuta vedeme 1-0, nazdár. Musa Diaby. Fauly. Penalta, bratře, tak jednoduše vybojovanou penaltu jsem snad v životě nezažil. Absolutně nemá a nakonec má, protože Van der Sar sice se narazil na tyčku, ale chytl mu penaltu. Tyrny. Až tady nazdar Johan Cruyff, vratře, nádherné pasy, bráško, to je tiki-taka, Barcelona, Pep Guardiola 2-10. Tak, Johan Cruyff tady naprosto volný, hoši, toto je Johan. Aho, já jsem čekal, jestli mě sjede, bratře, fakt jsem na to čekal a nakonec ano. Tady dáme takový naklobol, že týpeček nebude vědět normálně, čí je normálně. Toto je, ty vole, Zico, Brazílie, what the fuck? Johan Cruyff, je to tam, hoši. Hat-trick, hoši, ve 27. minutě a Boreček má ještě k tomu red. Nazdár, nazdár, Johan Cruyff, bratře, co jsi z nich udělal, marmeládi normálně. Kvít gol, borci!
Zíko, mil, Zíko, bratře, kámo, tak toto nežeru. Toto nežeru, popravdě. Druhé kolo je tady. Týpeček je asi velký fanoušek United, ale to nám co vůbec nevadí. Mendy, Bremer, Rake, Bruno, Ribery. Ano. Johannes, je to tam, sice po odrazu, ale po Rainbow Fleeku je to tam. Vedeme 1-0, pojďme. United je co? Ano. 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 Wow. Kombinátor Rika vrátce. Kombajny už vyjeli na pole, protože Diaby sklízí svou úrodu. A jde do třetího kola v tomto draftu. Hoši, my jsme válet. Pokud je více než 18 let a chtěl by začít sázet, tak v popisku máš odkaz na registraci na Betano. Když zadáš promokód GURU, dostaneš bonus až do výše 3000 korun a za veřejný účtu až 300 korun úplně zdarma. Co máme ve třetím kole? Kasia Skulibaly, Dunk, Ronaldinho, Chulit, Zico, Kraj, bratře, co to je za tým? Wow. To takto si děláš srandu, ne? Toto jak tam mohlo projít, ty vole? Já se obávám, že toto je naše finální kolo. Kámo, ten týpiček je dobrý. Gazani neskákal! Úplně stejně, jak my jsme si v těch minulých kolech dělali prdel z těch kámo našich soupeřů, tak úplně stejnou si dělá on z nás. Podívej, ten týpek je jinde. 3 góly. Hoši, doufám, že se vám toto videjko líbilo, určitě like a odběr, napiš do komentářů, co má natočit příště. Čauky mňauky, hoši, čau a já jsem si to teda popravdě moc užil.